Tak ahoj lidi, já jsem Rebel a toto video bude krátký, protože nebudou videa, protože jak víte natáčím hry online nový, pokud jsem to teda říkal. Už jsem se teda vylečil, sice mám tu rýmu a pokašlávám, ale to vám snad vadit nebude, ale jde o to, že teď nebudou videa, protože máme problémy s internetem a než nám přivezou nový model, tak to fakt nevím, kdy to bude, takže teď jsou problémy s Wi-Fi, takže dlouho teda ještě ne, takže videa nebudou moc vycházet takhle si informačky, nebo třeba nějaký ještě jo, ale třeba fakt za malou dobu, ale pro tu informačku už by to teda bylo všechno, já se s váma loučím a čau. A u dalšího videa čau. Ale u dalšího videa čau.